Dobré odpoledne. Než úplně začneme ten náš koncert, tak vidím, že vás hodně stojí vzadu. Tady vepředu už není úplně kde si sednout, ale minimálně po těch stranách byste taky mohli stát a máte šanci víc uvidět. Takže pokud by někdo z vás vzadu chtěl přijít, tak pojďte tady po stranách k betlémku a k bočnímu vchodu. Dobré odpoledne. Srdečně vás vítáme na vánočním koncertě v Kněžickém kostele. Máme před sebou program naplněný divadelními scénkami a písněmi s radostným vánočním poselstvím. Koncertem vás budu provázet já, Terka a Honza. V úvodu se vám představí děti s příběhem o hledání noclehu pro Marii a Josefa a v druhé části v divadelním představení připutují 3 králové. Celý program bude hudebně doprovázet Kýňská schola a další malí i velcí muzikanti. Pro plynulý průběh koncertu prosíme o potlesk až na závěr programu a prosíme o vypnutí vašich mobilních telefonů. Po skončení koncertu jste srdečně zváni na sýpku ke společnému setkání a pohoštění. Zde také najdete i v průběhu koncertu toalety. Sýpka je budova se zelenými vraty v blízkosti kostela. A nyní už vám přejeme krásný prožitek a radostné setkání s tím největším darem, jaký byl kdy světu dán. Už se k nám zase blíží čas, už se to brzy stane. Nenechte Spasitele stát, ať venku nezůstane. Brány otevře, dveře dobře, nechte krále vejít k vám. Dveře otevře, srdce do kořán, chce i k dětem vejít k vám. Co potřeba je, dává rád každému, kdo ho prosí. Lásku i život rozdává, je s námi ve dne noci. Brány otevře, dveře do kořán, nechte krále vejít i k vám. Dveře otevře, srdce do kořán, chce i k dětem vejít k vám. Každý den s láskou přichází, zatím kdo jemu patří. Všichni, kdo z Boha zrodí se, jsou jeho sestry, bratři. Brány otevře, dveře do kořán, nechte krále vejít i k vám. Dveře otevře, srdce do kořán, chce i k dětem vejít k vám. Adeste fideles, leti triumphantes, venite, venite in me. Kdo to byl? Co to slyším? Znovu. Adeste fideles, leti triumphantes, venite. Kdo to byl? S takovou to do Vánoc nestihneme. Zbývá jenom pár dní. Nemůžeme se přece dovolit na Štědrý večer vylozovat falešné tóny. Tak ještě jednou. Adeste fideles, leti triumphantes. To snad není pravda. Kdo to zase jde? Co hledáte, prosím vás? Tady je zkouška sboru. Co pak to nevidíte?
Nacvičujeme na Vánoce. Pokud hledáte starostu, tak ten bude na úřadě až zítra. Je tam od 8 hodin. My hledáme nocleh. Moje žena, jak vidíte, To sice vidím, ale já tady mám jinou práci. Musíme to nacvičit a máme málo času. Naschledanou. Adeste fidele, leti triumphantes, venite, venite in Bethlehem. Kdo to teď může být? Evička? Věrka? Nebo snad děti? Ne, ty by předtím zatelefonovali. To by mi tak ještě scházelo, aby mě teď někdo vyrušil. Těsto je právě hezky nakynuté. Ano, ano, už jdu, to je ale spěchu. dobrý večer. Promiňte, že rušíme. Neměla byste náhodou? Nic nepotřebuju a nic nehodlám kupovat. A navíc rušíte mě v práci. Ti dnešní mladí, to snad není možné, vypadají jako trháni. To, aby měl člověk strach otevřít. Zase někdo, kdo po vás něco chce, to je tady každou chvilku. My jsme se chtěli jenom zeptat, jestli byste pro nás náhodou neměla nocleh. Jdeme zdaleka a... No nazdar, ještě tak cizí lidi do domu. Běžte na bytový odbor nebo na armádu spásy. Já nemám místo a rušíte mě v přípravě na Vánoce. Člověk nemůže v klidu ani uplést Vánočku. Jak se pak má člověk pozitivně naladit na Vánoce? Josefe, já už nemohu. Necítím nohy a mám bolest v zádech. Ach, podívej se, tam je velký dům s mnoha okny. Všechno je tam rozsvíceno. Tam snad nejdeme nějaké místečko, kde přespíme. Pojď, zkusíme, jestli nám tam někdo pomůže. Zeptáme se toho pána u vchodu. Vypadá tak důvěryhodně. Hou, děti, byli jste hodné? Milí rodiče, teď máte příležitost nechat si udělat báječnou fotografii vašich zlatíček a budete mít krásný dárek pro babičku a dědečka za pouhých 39 korun. Já bych chtěl... Ale jistě, mladý pane, mladý manželský pár, který bude mít co nevět miminko, se taky může nechat vyfotit. Máte to za 39 korunek. Ale my nemáme žádné peníze. My jsme jenom chtěli. Cože? Žádné peníze? A co tedy teda děláte? Jdou nakupovat a nemají peníze. Odstupte, prosím vás, abych mohl obsloužit jiné. Fotografie se Santa Clausem za pouhých 39 korun. Marie, nebuď smutná. Určitě něco najdeme. Poslouchej, není to krásná hudba? Tam budou určitě milí lidé. Pojďme se tam podívat. Milé kolegyně a kolegové, jako každý rok i letos se chceme ohlédnout zpět za naší úspěšnou prací. Každý věnoval firmě to nejlepší, jako ve velké rodině. A dnes jsme se tu sešli, abychom společně... Dobrý den, neměli byste náhodou... Slečno Nováková, vy jste je pustila dovnitř? Samozřejmě, že ne, pane řediteli. Neměli byste pro nás prosím nocleh? Moje žena má krátce před porodem. Prosím vás, tady ne. Na to máme přece nemocnice, ne? Pane Procházko, zavezte tu mladou dámu do nejbližší nemocnice. Kam to zmizeli? No to je jedno. Když jsem to přestal, sešli jsme se, abychom vánočně poseděli. Pozvedněme tedy své číše. Když přišlo nadřízení od císaře Augusta, ale to už přece všichni mockrát slyšeli. O čem já jenom letos budu kázat? Pane faráři, jsou tady nějací lidé a chtějí s vámi mluvit. Byli až v kuchyni. Ale paní Motyčková, víte přece, že si připravuju kázání. To vím, ale myslela jsem si, když ta žena a vypadají tak smutně.
Jestli mají hlad, tak jim dejte něco k jídlu. Ve špajzu je dost věcí a dejte mi adresu na charitu. Když myslíte, Jestli chcete na Vánoce slyšet nějaké kázání, tak ať už mě nikdo neruší. Buďte tak hodná a vyřiďte to, prosím. Na dalekou cestu k betlémskému městu vydali se poutníci. Lehká pouť to není, ale nařízení z Říma nelze odříci. Lehká pouť to není, ale nařízení z Říma nelze odříci. Pod srdcem Marie děťátko se skryje, Josef hledá přístřeší. Co se to však stalo, místa je tak málo, kdo je v nouzi potěší. Co se to však stalo, místa je tak málo, kdo je v nouzi potěší. Stmívá se a obchody se postupně zavírají. Nevím, co budeme dělat. Už i já pomalu pochybuju. Ještě to zkusíme tady, co myslíš? No, zkusit to můžeme. Teď nemůžete dovnitř. Je tam Ježíšek. A tatínek strojí stromeček. Klárko, Kájo, Gábino, s kým to mluvíte? Dobrý večer, hledáte někoho? Hledáme místo na nocleh. Moje žena je ve vysokém stupni těhotenství. Už to nebude dlouho trvat. To je mi ale líto. Nevím, kam bych vás mohla dát. My taky nemáme dost místa. Děti, jděte domů, brzy bude nadílka. Zkuste to ještě jinde. Mnoho štěstí a všechno nejlepší. Co se to však stalo? Místa je tak málo, kdo je v nouzi potěší. Co se to však stalo? Místa je tak málo, kdo je v nouzi potěší. Viděl jsi to? Vím, že před 2000 lety bylo pro Marii a Josefa moc těžké najít místo, kam by hlavu složili a kde by Maria porodila děťátko. Ale že nepochodili o moc lépe ani v současnosti. Zdá se, že jsou lidé stejně jako tehdy i dnes příliš zaneprázdněni sami sebou a svými starostmi. Dnes už dobře víme, že malé dítě v betlémských jeslích je sám Boží syn a přesto je tak těžké najít někoho, kdo by se postaral. Podívej, v tomto domě pro svatou rodinu chystají to nejlepší, co mají. Narodil se Kristus Pán, veselme se. Z růžek vítek vykvětná, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se.
pozdravte, tak mu jenom zvučně zahrajte.
pouštní slunce ale pálí. To není možné. Vidím studnu. Konečně voda. Studená, čistá voda. Máš pravdu. Napijeme se a odpočineme si, abychom zvládli zbytek cesty. Hvězda nás povede k novému králi. Tuším, že už jsme blízko cíle. Pán nás vede a pomáhá nám. Je psáno, obdařil jsem poušť vodou a pustou krajinu řekami. Bratři, pojďme se napít. Slyšeli jste to? Hluk a řinčení zbraní? Máš sluneční úpal, příteli. Slyším jen hluk našich zvířat. Ale já slyším kroky. Velblouď vždycky přešlapují, než ulehnou. Pojďme už spát. Pán nás bude chránit. Já snad puknu smíchy. Pán nás bude chránit. Ha, ha, ha. Určitě sebou vezou velké bohatství. Pán nás bude chránit. Ha, ha, ha. Ale od pouštních chlupičů vás nezachrání. Nekřičte, ať tě neprobudíme. Ani se nevšimnou, že jsme je obrali. Kdo jste a co děláte s mými věcmi? Nejsme zbabělci, budeme se bránit. Schovejte ty své meče. Nikdo vám nepomůže. Jsme v přesile. Tamhle za Dunaje mám dalších 100 chlapů. Nikdo vám nepomůže. Ani ten váš pán ne. No tak co, kam vlastně míříte? A co ta povídačka o hvězdě a novém králi? Jdeme k nově narozenému židovskému králi. Přišli jsme s karavanami ze svých zemí. Poušť nám ale všechno vzala. Máme už jen naše šperky a koruny. Jeho nepřátelé ale pocítí jeho hněv. Ty vaše řeči se mi nelíbí. Chtěl jsem vás nechat zabít, ale teď mám jakýsi strach. Dejte zbraně i šperky, ke svému králi můžete jít i bez zlata. No tak, rychle. Taky tohle. Bratři, už nic nemáme, ale půjdeme dál za králem pokoje. Hvězda nás povede. Jdeme za nimi. Kdo je bohatý jako oni, určitě táhne k velmi mocnému králi. V jeho paláci nalezneme ještě větší kořist. Dítě, chtěli jsme ti přinést vzácné dary. Teď klečíme
v chudobě u tvých jislích a prosíme tě, pomoz nám, abychom byli šťastní. Vlož do našich srdcí pokoje. Děkujeme vám, že jste k nám přišli z takové dálky. Bůh nám dal ten největší dar. Toto děťátko. Nepotřebujeme žádné bohatství světa. Je to pro nás velký dar, že jsme mohli vidět Božího syna. Radostně se teď vrátíme do svých zemí. Všem lidem budeme vyprávět, že jsme našli Boha v chudé stáji. Mně je nějak divně u srdce. Je to lumpárna, že jsme tady tomu chudému dítěti všechno zlato a drahé kamení vzali. To zlato a šperky už nechci ani vidět. Podívejte se, co jsme tady opodál našli. Je nám líto, že jste tak chudí, zvlášť tohle děťátko. Chtěli bychom vám všechno zlato a drahé kamení darovat. Děkujeme vám, milí cizinci, že jste k nám tak dobří. Ale podívejte se, Bůh nás tímto dítětem tak štědře obdaroval. Nechte si své poklady a pokojně pokračujte ve své cestě. To se mi ještě nikdy nestalo. Nechápu to. Nikdy nezapomenu na to chudé dítě v jeslích. Jak se na nás usmálo. Mně u srdce tak zvláštně dobře. Takový pocit jsem ještě nikdy nezažil.
U svaté rodiny v prostředí klidu, pokoje, lásky a míru pomalu končí náš vánoční koncert. Poslední píseň, kterou zahraje a zaspívá knížecká schola, vykreslí život Ježíše od jeho raného dětství až po jeho oběť na kříži, kterou dovršil smysl toho, že přišel on Bůh na tento svět jako člověk. Z lásky velké přišel k nám, aby nikdo nebyl sám. Noci tmavá, venku zima, večer jako každý jiný, to jen dítě malé přišlo k nám. Maminka mu v lásky hladí, ještě neví, co ho čeká, čím on bude dneska, neví sám. Přežil dětství, aby mohl dospělým se stát. Ve 12 letech umí klást otázky, odpovídat, jako ten, kdo všemu rozumí. Z lásky velké přišel k nám, aby nikdo nebyl sám. Z
Děkujeme všem účinkujícím a všem těm, kdo jakkoliv přispěli k přípravě a uskutečnění tohoto koncertu. Děkujeme za vaši účast a přijměte pozvání na společné posezení na sýpce. A na úplný závěr všichni společně zaspívejme píseň Narodil se Kristus Pán.